Mám jich víc? Ty kam chceš? Tak dobře. Daj to. Thank you.
Přijít jako na tréninku, neboj se toho. Dozadu a kmetě, víš kmetě. Jsi schopná i přepinkrout, co jsi teďka předváděla včera. Výborně, jo? No. Nemusíme tady první vybrat se. Kmetě. Pořádně. Čau. Pošle se. Aby si viděla, jestli letí na ten stopu, jako k tomu, až vidíš metu. Jo, vidíš, jo, tam na metu.
1-1. Tady, ale prsty tady, stejně jsou tražený. Ty máš takhle. One ball, one strike. Come on! Strike two. Juzi, když přestoupá nahoru, jde ze vzduchu. Jo, za zábranu je to blbost, ale jakmile bude tady, jde ze vzduchu, je to out. Jo, uděláš jim strašnou radost. One ball, two strike. Ball, two balls, one strike. Right.
začínal, takže... Jeden out. Ti. Makej. A hraj do kruhu. One down. Thank you.
One, two. Dva boli, jeden strike. Hey!
Dobrý.
Dobře vymyšlený, kluci. Ball two. Two balls, no strike. Ball two, ball one, on one. Ball two. Thank you.
Zelige. Ale pěkný slide? Jo. Tam byl dobrý. A ten 30 minut je demo. 30 minut and dohrávka. Okay. Okay. No new Já nemám stopky. 50 minut. Je dobrý. Okay. My teda máme za stopky. Tady máte rozhodčího. Já nevím, já to nestopuju. Jo, vaše stopky. Páka. Jedna hra je. Stop. Tak doby náš dom. Vyzraješ jako víno. Thank you.
Dobrá. Komenic. Jo,
Kollege. Krásný odpál! Krásně se odpálil, Aďo. Right one!